Dobrý den, moje jméno je Satša Batka a dnes se naučíme meditaci, která se jmenuje Perspektiva a emoční rovnováha. Je to meditace z kundalini jogy a je dobrá pro dobrý spánek. Můžete ji praktikovat před spaním, ona vám pomůže zbavit se stresu nebo napětí, které jste si vlastně během dne získali. A nebo ji můžete praktikovat dlouhodobě, pokud jste zažili nějaké dlouhé období nějakého stresu, nebo jste prošli šokem a vlastně něco se ve vás stáhlo. Tak tady ta meditace vás krůček za krůčkem pomůže uvolnit. Ona pracuje vlastně na propojování mozkových hemisfér a vlastně na uvolňování emočního napětí, které v nás někde zůstalo. Začneme tím, že se naladíme mantrou Om k namo guru dev namo, to zaspíváme třikrát. A potom třikrát zaspíváme mantru Ať kudy na mé, Čugát kudy na mé, Sát kudy na mé, Siri guru dev namo. Třeme dlaně. Teďte s rovnou páteří, brada jemně couvá ke krku, oči jsou zavřené, stočíme do bodu mezi obočím. Vytahujte se za páteří směrem ke stropu, pánev jemně posazeno. Výdechem uvolníme ruce. Tato meditace je takzvaný pranajám, neboli dechová technika. Budeme nadechovat přes levou nosní dírku a přes pravou nosní dírku budeme vydechovat. Posaďte se s rovnou páteří. Pokud sedíte na židli, tak seďte tak, aby se vám nohy nekřížily a ideálně obě dvě chodidla byla na zemi. Rovná páteř je důležitá. To docílíme, že jemně přitáhneme bradu ke krku, vrcholek hlavy budeme směřovat ke stropu. Levou ruku chytneme palec a ukazováček, odložíme na koleno, říkáme Dhyana mudra, a pravou rukou budeme ucpávat střídavě nosní dírky. Nejdříve ucpeme palcem pravou a nadechneme se levou. Poté ucpeme ukazováčkem nebo maličkem pravou levou nosní dírku a vydechneme pravou nosní dírku. Úplný nádech opět levá nosní dírka. A úplný výdech pravá nosní dírka. Nádech i výdech jsou plynulé, dlouhé a hluboké, vlastně přirozený, vědomý dech. Stále nadechuje levá, stále vydechuje pravá. Oči jsou zavřené, skočené do bodu mezi obočím.
uvolníme hluboký nádech, úplný výdech, krátce zadržíme dech po výdechu. Nádech, výdech, můžete otevřít oči. My jsme tu meditaci dělali 5 minut. Můžete ji začít na 3 minutách a vybudovat se postupnou praxí až k 11 minutám. Pokud jste v meditaci pokročili, můžete rovnou začít na těch 11 minutách. Nebo můžete praktikovat s tímto videem 5 minut. To je pro dnešek ode mě vše. Já vám přeju krásný den nebo dobrou noc, pokud děláte meditaci před spaním, a budu se těšit někdy příště na viděnou. Satman. A ještě se musíme rozloučit. 3x zaspíváme satman. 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 Ještě jednou děkuji a přeji hezký den.